Čau lidi, já jsem Kato, vítám vás u nového videa a dneska se mrkneme na můj týmeček, který momentálně můžete vidět. Hlavní hvězdy Ronaldo, Cruyff, Bellingham, Nkunku, Mbappé, Eusebio, Cancelo, Zile, Guardiol, Da Costa, Neuer. A proč jsem jmenoval všechny? Protože u nás týmu nejsou individua, ale všichni jsou hvězdy. Ne. Hleďte, tenhle ten týmeček, jak můžeme vidět, obrana složená za pár šupů, když nepočítáme Cancela, to úplně odsuneme. Zíle zadarmi Kosukolu, Guardiol, nevím, ten mě vyšel zadarmo, protože prostě jsem měl ratingy, nevím ani na kolik vyjde, asi 100 KCC, dejme tomu. Da Costa taky zadarmo, vyšel asi na dvě SBC, najednou jsem si jistý, vyhrál Evropskou ligu, dostal up 92, nádherná karta, vyhrává hlavy, úplně naprostý insane beast, parádní, Bellingham, nevím kolik on stojí, Lukáš? Chelsea na 2,5? 300? Cože? Dobrý, proděláváme, ale neprodělávali jsme. Tady mi ukáž Nkunku. Tady neproděláváme, tady jsme totiž snipli za 1,5. Pak je tady Mbappé, Eusebio, Cristiano Ronaldo, Cristo Ronald a Johan Cruyff na kamku v úzký formaci. Kdyby někdo chtěl taky hrajou taktiky, tak úplně to nejjednodušší, co můžete udělat je, jdou do popisku, rozkliknout si odkaz na Twitch, do Twitch chatu napsat vykřičník taktiky a tam vám Nightbot pošle odkaz na video, tady na YouTube, kde jsou moje taktiky. Takže kdyby někdo z vás chtěl moje taktiky, tak tady máte jednoduché řešení, jak je najít, OK? No nic, není dál co okecávat, jdeme si zahrát zápas Division Rivals. Tým proti nám je... Pium. To je Cantona, Basic Messi, Basic Mbappé, GG, nejde nic. Da Costu jsem od upu ještě nehrál, tady to je poprvý jeho zápas po upgradeu. Každopádně, co bych chtěl říct, tak je co? Tak je, že stopeři zatím velice dobrý. Nkunku tady prodal souboj s Dele Alim, ale dobrý, máme balón. První ohrožení, jo, není to ohrožení, ale Zíle tam nedokázal ten souboj nějak vyhrát, ale Guardiola, Guardiola opatrně. Dobře. Bellingham, dobře. Eusebio ztratil, dobře. Jinak máme i parádní super suby, který jsem neukázal, a to je Son. Trent, který ho tam využívám, když potřebuji útočit. Kdo dál? Kdo dál je náš super sub? Son, Trent, ano, to ty KDB, na to jsem opět opomněl, který nám padl neobchod, že jo? Samozřejmě je jich mnohem víc. Rušu balonu, ale Eusebio. No najít Johana, ale nenašel ho, ale u sebe vybojuje balon, Krista Ronald, tam taky neměla ta nahrávka vůbec jít, ale to nevadí. Já bych řekl, že tady to je nějakýho týpka RTGčko, protože hraje velice dobře, ten tým je takovej, prostě to je právě nějaký RTGčko, který dlouho nehrál, jako potřebuje udělat body do Food Champs jenom narychle. No narychle, vypadá to tak, protože hraje velice dobře, ovládá ty mechaniky, které jsou teďkon OP a myslím si, že kdyby měl takovýhle tým, tak by nepoužíval ty mechaniky, co jakoby jsou teďkon v metě, chápeš? Že prostě s takovýmhle týmem tam nebudeš mít prostě Mbappé, Basic Mbappé, Basic Messiho, že jo? Kam není komu, dobře vykrývá prostory, Eusebio, Bellingham, Eusebio. Johan Cruyff, já jsem to chtěl zkusit, bohužel, bohužel zblokovaný. Dani Da Costa, kámo, nemám s kým, nemám s kým, nemám s kým, teďkon rychle, Krista Ronald, ještě? To je gol? To je gol! Cristiano Ronaldo, 1-0, já jsem nahrával, kámo, cože? Je to uznání teda jako vlastňák, takže Hugo Lloris, takže síčko rušíme, žádný sí nebylo, ale co tohle to bylo za gol? To mi teda hlava nebere. Zíle, ano, výborný, výborný, opravdu 10 z 10. Je, teď jsme se dobře rozdělili, stopeři. Guardiol, ano, Guardiol. Když tak já mu samozřejmě ty některý ty jména, tak říkám na schvál špatně, no, mě tady potom nikdo si nemyslel. Tak jenom tak ze streamu jsem se navykl, že všechny jména na schvál říkám špatně a pak to říkám i tady na YouTube videu, každopádně vím, jak se někteří ty hráči čtou, když třeba zrovna nemluvíme o Kokčovi, který jsem fakt nevěděl, jak se čte, OK, ale tady nebojte se, to je jenom takový troll. Dobře, Guardiol, ale a zakládá break. Jo, tak nezakládá, protože poločas vedeme 1-0, nudný zápas, musíme se potom dát ještě druhý, tady ten týpek je velice dobrý. Je to spíš takový meta zápas mi přijde, jako je to takový víc, no meta zápas, takový moc tryhard zápas, tyhle moc profi scéna zápas, držení balonu, nudní akce, nic se neděje, čeká se na každou chybičku, že potom si musíme dát ještě jeden zápas a budeme doufat, že tam potkáme někoho, s kým nebudeme tryhardit jako tady ten zápas, protože tady ten zápas je opravdu jeden velký tryhard a zatím to není nic
pro oko fanouška nebo pro oko do videa, chápeš, že taková nuda prostě. No a tak to bude center. Kristian, zase ne. Já jsem si dát góla hlavou. Tak, Johan. Kristiano. Nevím, co tady vymýšlím, nevím, popravdě nevím. Ale Zíle. Zíle jako vůbec, Mbappé, vůbec přes Zíleho, tady prostě není šance. Nkunku. Kam tady není kam? Koukně se, z kolika hráčích on brání, jo, ve všech. To je srovnaný, kdo to srovnal? Zaha tam vyslal kou do Pumelici, je srovnáno 1-1. Střela na zelenou, ale teda Manu. Tady se moc nevyznamenal, chlapec. Krajf na Bekovi. Kámo, počkej. To týpek vede 2-1. Teď jsem měl nějak moc velkou propadlinu v obraně. Hele, Zíle, jak jsem tě chválil, tady on si tam byl jako největší šupák. A Kylian Mbappé dává na 3-1, my tak prohráváme 3-1. Nevím, jestli to úplně zasloužený, každopádně... GG, za to jak tryhardy, jak se to zaslouží. Ok, já dávám ultra ofenzivní už, protože týpek prostě drží balón. No, nechce nám ho půjčit. Já nevím teda, jestli to je úplně zápas jako... A počkej. Zaha opět se tam dostal takový přes Guardiola. Nevím, jestli to je zápas jako nějaký vo event, nebo jak to se tady děje, ale... Prostě je to až... To je až neskutečný tryhard tady to. Jak se byl pěkný pas na Cancela. Cancelo nachází Johana. Johan Krajf, sníženo 2-3. Výborně to trefil Johan z první do vinglu. Tak, tady to zase vůbec nechtěl udělat, no tady to. Ale pozor! Cristiano Ronaldo! 3-3! Sui! Cristiano Ronaldo! Srovnáno 3-3, stačil tlak! A je srovnáno, hele, Zíle vybojoval balón. A my rychle jdeme dopředu. Nkunku. No tak, co se zbláznil. Ježíš, to ještě jako si fauloval ty Nkunku, jo? Center na Ronalda! Cristiano Ronaldo! Ty vole, mohli jsme to zakončit tím centrem, který jsem tady chtěl celý zápas udělat. Já to do toho prostředu musím hodit, že jsem ten centr celou dobu se o mě pokoušel. A jako na konci jsme tím mohli rozhodnout. Ale nakonec ten zápas skončil 3-3, nebyl až tak špatný. A my si tak jdeme dát ještě jeden, protože ten zápas mě vůbec nebavil. Týpek moc tryhardy, tak asi chci užít, chápeš. Zajímavý týmeček. Kiki Mbappé. To udělal nádherně, 1-0. Ne. Tak jdeme do třetího zápasu, no. Lam, Cantona, to Cantona má snad každý, ne? Suarez, Fred, Gilson, Martins. To jako každý už má nějaký dobrý tým, že jo? A to je opět nějaký tryhard, ne? Nebo kamarádičku, proč si tak dlouho držel ten balón, jako? Dobře, Dani da Costa, kámo, kdo máte Daného Kostu, tak jste určitě neprohloupili, protože to je neskutečný beast, jako najde Cristiano Ronaldo, Cristiano. Ronaldo ještě nevydal jednu hlavu, tady to je Johan Krajs, blokovaná střela. GG. Wow, Zíle, offside. Počkej. Manu de Vol. Wow, Zíle. Wow, pro fanoušky ještě. Ronaldo nachází Mbappého. Mbappé. Jak to nakonec bylo nebezpečné. Já jsem chtěl dát střelu vnějším nártem s Cristianem Ronaldem. Že ty má jako neskutečný. A on střel levačkou, no škoda. Johan. Cristiano. To je penalta, co se děje? Penalt, ne, jo? Já nevím. Ano, to je jasná 10. Kolik má Ronaldo penalty? 93, to musí trefit, to tuším nic, ne? Cristiano. Cristiano Ronaldo goal! Jo, tak pro všechny, co asi budu psát do komentářů, že jsem nemocný s tím C. Nejsem jediný. Eusebio. Johan. Johan Cruyff nádherně uklidil, ty vole, nádherně technickou uklidil na zadní tyč, vedeme 2-0. Johan Cruyff, to je prostě, ty vole,
To je spíš potom jako hroťák než to kamko, jo, ale to zakončíme jako fakt neskutečný, Johan. Mbappé, předloží Eusebiovi, Eusebio. 3-0, Eusebio! Ďakujeme za výhru. Máme 3 zápasy, 2 výhry, že jo, vlastně první jsme remizovali, ještě se štěstím vlastně, takže dobrý, 2 výhry bereme, nedá se svítit, 10 na střelu jsme vyhráli, skill rating je solidní, byly to naše první zápasy v Rivals, protože jsem mi vůbec jako na Rivals nehrál, ale jako dobrý, za mě dobrý. No a s pohledem na tento krásný tým se s vámi rozloučím, sami jste mohli všechny vidět v akci Da Costa, Suprovej, Krista Ronald, naprostě Suprovej. Všichni jsou naprosto superový, Johan Krajma. Nemám v toho týmu fakt radost. Baví mě ta hra po dlouhé době. Jak vyšly ty docky, často měním tým a díky tomu mě ta hra i baví. Možná takový impuls máte i vy, že často měníte tým, protože vám něco spadne z piku, něco hratelného nebo tak. Změníte to, zahrajte si to. Určitě mě to baví víc, než mě to bavilo třeba před měsícem, před 2 měsícema, jo. Ty docky tomu dají takový nový impuls. Za chvíli to opadne a už to bude úplně. Jo, ale teďko mě to tím baví. Takže jsem rád. No to už je teda pro dnešek ale všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Určitě máte ty lajky, odběry, zvonečky, ať vám chodí upozornění dole v popisku, je odkaz na moje sociální sítě, Instagram, Twitter, Twitch, kde streamujeme, někdy určitě doražte tam TikTok, kde vycházejí odměny plus další nějaký videa, určitě taky tam vyjdou. Teď už je to fakt všechno. Mějte se krásně. Do komentářů napište, která nejlepší tocka vám zatím padla, OK? Napište mi, jaká tocka vám nejlepší padla. Mějte se krásně, děkuji, že mě sledujete, děkuji za vaši podporu a čau.